Tohle je to. Jo. Ještě musím dočkat. Tady je taky kamera, taky dáme pod to. Má smůlu. Já mám lepší. A potom tady na tu My jsme v prvom konečně. Ne, my jsme v první řadě, no ty jo, to je krutý. Máte něco do sebe sedět, Fredu? Jo, něco jo, trošku. Aspoň například toto. Jsi zvládne. Je to... Tak ho přidržíme, tak ne? Ty vole. Bude poďák. Dobrý! Dobrý!